Takže čo, ja som Ondra? A čo, ja som Nelly? A my vás vítáme u tohoto speciálního videa. Přesně. Cílem tohoto videa je vlastně to vám poděkovat. Ano. Chci vám poděkovat, protože včera zhruba kolem 10. hodiny večer jsme překonali hranici 100 odběratelů. Ano, přesně. Jo, prostě tam tu stovku vidíte. Ano. A to se mi platí. A my jsme chtěli tímto poděkovat za... Jsou to přesně rok, 2 měsíce a 2 týdny, co natáčíme na YouTube. Tady někdo počítal. Přesně domů. No, ty jsi se překonal. A ještě se to měla zmínit, že prvním videem byl minifilm Prokletí. Ano, strašný minifilm jménem Prokletí. Nápad dobrý, ale zpracování špatné. Tak na to, že to bylo naše poprvé, tak dobrý. Tak my jsme to stříhali mobil, že co bys chtěl. A jsme power director. No. Už nikdy víc. No. No, první. A my vám teda děkujeme a doufáme, že už to teď bude třeba rychleji nahoru a že vás to bude víc sledovat. A hlavně, že vás budeme stále bavit, že vy budete bavit nás prostřednictvím komentářů a všeho možného a že budeme spolu furt nahradit na dohromady. Na vždycky, ano, že prostě budeme taková. A my si teď jdeme otevřít tohle to super čupr dupr šáňo. Super, není to trivialní. Ty jdem na to. OK, teď jste mohli vidět takové naše poděkování, ale já bych měla ještě jedno. Chci poděkovat hlavně Ondrovi, že takhle pro vás natáčíme vlastně. Dále bych chtěla poděkovat samozřejmě vám, fanouškům, že naše videa sledujete. A ještě bych chtěla poděkovat všem, kteří v našich videích třeba účinkovali, nebo nám je pomohli natočit, natáčet je, nebo prostě je dělat. Já vím. Je to jenom stovka, ale pro nás je i to už nějaké to číslo. Není největší, ale je hezké, jo? A my jsme z té stovky měli hodně velkou radost. Tak zde máte ode mě takové menší děkovné a takové připomínkové možná trošku videjko. Užijte.
No a my vám děkujeme, že jste to video dokoukali třeba až sem. Nezapomeňte dát like, odběr na náš Instagram, na náš Discord server, sdílet naše videa, můžete napsat něco hezkého do komentáře a loučím se. Čau čau. Nespoupí bubr. Uhni, nebo tě střelí. Střelí to do výšky, pak to budeme hledat. Nestřelí, já to umím. A pak to musíš úplně epicky nalít do těch skvínek, abych to mohl udělat peníze. Hej, Ani, to budu točit Ani, takhle, jo? Ty budeš tady kolem té branky pobíhat, aby se to nezaslo. Pojď sem. Já otvírám. Nasměřuj to víc jako takhle šikmo, aby to kamera viděla. Vidíte, dětka? Já to moje druhé šáně v životě, jo. Já si nepamatuju, jak to bylo. Já si musím najít ten tutoriál. Nebude. Jo, jdem, už bude. Ok, pojď. Dělej, Ondro. Světlo. Ten nosí už teďka mrt. Jo, už. Už to vidím, už. Já se toho hrozně b***. Nazdar lidi. Jo. Jo. Já si nám točit, Ani? A to jsi taky vidět, ok? A já teďka zpívám. Už vás točím, jo? Ooo. Děcka vás budu točit, můžu? Právě točíme a rozdíl si zbrečíme. My se stáme 20 a to a pak to natočíme, ne, jde to do ruky tu kameru. Dobře? Jo, prvně to natrénujeme. Jde to do ruky tu kameru.